Čau, já jsem Mulix a vítám vás u dalšího videa. Přátelé, jsme na mezinárodní prezentaci v Itálii, kde testujeme zbrusunovou Škodu Enyaq Coupé. A protože vy i my máme rádi dynamickou jízdu, tak jsme se rozhodli, že pro vás otestujeme vrcholné provedení RS s výkonem 220 kW. Jak sami určitě víte, ne na nějakou dlouhou dobu, ale o tom bude řeč v testu. A abyste těch aut viděli hned několik a měli představu o tom, jak ve které barvě vypadají, tak jsme pro vás vybrali nejdřív modrou, potom takovouhle bílou a samozřejmě nebude chybět ikonická žluto-zelená. Jdeme na to. Jaké jsou rozdíly mezi klasickým provedením a verzí coupé, kromě toho, co už vidíte? Zas tak moc jich není. Prostor pod pátými dveřmi se vlivem skosené zádě změnil jen nepatrně. Udávaná kapacita 570 litrů je jen o 15 méně než v případě klasiky. A velkou změnou je střecha. Samozřejmě, auto má elegantnější siluetu, ale každé coupé bude mít střechu skleněnou. A pokud se bojíte, že v horkých letních dnech se kvůli té skleněné střeše v autě se smažíte jako vajíčko na pánvi, tak to není úplně potřeba. Celková propustnost toho determálního skla, který skoro nic nepropouští, je něco okolo 5%. Schválně jsem zkoušel nechat auto na sluníčku, teďka v Itálii v březnu už je docela teplo, teploměr v současnosti ukazuje 15 stupňů, ale to sluníčko fakt pálí. I v autě, kde nefunguje klimatizace, stojí na místě 30 minut, dáte si sem ruku, a je to ani ne vlažný. A ta skleněná střecha je vlastně, včetně její siluety, v porovnání coupé versus běžnou verzí Enyaqu, to hlavní, zásadní a tak zhruba všechno. Zajímavostí je také nová, třetí generace systémového vylepšení, nazvaného ME3, která i pro běžné Enyaqy v rámci softwarového updateu přišla právě s nástupem verze coupé. Díky tomu je Enyaq schopný nabíjet až rychlostí 135 kW. Aktualizace ale také přinesla delší dojezd, a to zejména díky vylepšenému termomanagementu baterie, který je schopný teplotu ovládat lépe i při nižších venkovních teplotách a podle dosud nazbíraných údajů lépe odpovídá běžnému použití těchto elektromobilů. Samotný dojezd potom vzrostl o zhruba 15 km, na finální hranici 540 km. Nějaký 4 mm dozadu, dopředu, jinak prolisovaný nárazník, milimetr rozdíl ve výšce vozu, to asi nikdo řešit nebude. Jak vypadá Enyaq Coupé RS iV uvnitř? Hodně záleží na specifikaci auta. Momentálně sedíme v RSu, které má bílé prošívání palubní desky, bílé prošívání sedadel, ale jinak ten interiér je černý, celý, kompletně, a nepůsobí to zase nijak extra zvláštně. Ale seděli jsme v autě, které mělo po celé palubce, včetně sedadel, žluto-zelené akcenty. A ten interiér v kombinaci s Alcantarou neuvěřitelně prokoukl a to si myslím, že uvnitř už bylo fakt moc hezký. A co v interiéru také zůstalo, a mám s tím problém, vzhledem k pořizovací ceně hned dvojnásob, jsou madla dveří a celková materiálová struktura právě v této oblasti. Prostě sorry, ale v autě, který ceníkově začíná nad 1,5 milionem korun, i v době, kdy moc všude šetříme, tak tohle ne. Nic, konec tlachání, jdem jezdit. Verze RS je vpředu snížená o 15 mm, vzadu potom o 10. Že byste si ale z nějaké sportovnosti toho podvozku okamžitě sedli na zadek, tak to je absolutně mylná představa. Adaptivní tlumiče mají přesto výrazný rozsah. Od nějaký polohy komfort do polohy nejvíc sport,
samozřejmě můžete nastavit prakticky libovolně na grafu, tak ten dosah je velký, ale i v tom nejtvrdším režimu, víc než sport, je ten podvozek stále poměrně poddajný. A i když stuhne, tak se nedá říct, že by působil sportovně. Už z prvních kilometrů je proto jasné, že ačkoliv tohle je nejsilnější sériová Škodovka v historii, tak ani ve verzi RS nebude z produktové řady modelů Škoda nijak zásadně vyčuhovat, prostě jen trošku šťávy navíc. Přesně tak, jako ostatní modely RS. Mimochodem, když už jsme u toho výkonu, jak to s ním vlastně je? Škoda udává, že 220 kW, neboli téměř 300 koní, je k dispozici pouze za splnění několika podmínek. Auto vám plný výkon nabídne po dobu 30 sekund. Baterie však musí mít v záloze minimálně 88% ze zbývající využitelné kapacity. A pozor, musí být také optimálně zahřátá. To znamená, že se baterie musí nacházet v teplotním okně 23 až 50 stupňů. A v tu chvíli máte 300 koní. Na chvíli. Aby jsme ale byli upřímní, vezměte si, jak často stojíte 30 sekund v provozu na plném plynu. Těch 30 sekund je taková dávka, že vlastně auto se rozjede v podstatě na maximální rychlost. Potom už 300 koní ke zrychlování nepotřebuje a vlastně reálně není potřeba, aby tam ty koně byly k dispozici o něco díl. S tím, že když znovu přidáte plyn, baterie opět splňuje všechny ty podmínky, tak těch 300 koní tam je zase. Co se stane, když baterie všechny tyhle ty poměrně utažené podmínky nesplňuje? Debatoval jsem o tom se šéfem vývoje pohonu Enyaqu u večeře a není to tak, že by Enyaq přicházel o výkon výrazným způsobem. Ale samozřejmě v momentě, když máte auto trošku vybitější, tak 300 koní není k dispozici po 30 vteřin, pokud jste v tom provozním tepelném okně baterie, ale je to třeba 25, 20 vteřin a postupem, jak se baterie vybíjí, tak se snižuje ta doba maximálního výkonu. A v momentě, kdy RSO už trošku trápíte a baterie se ohřívá, je přes 50 stupňů, tak ano, v tu chvíli dokonce i klesá výkon. Z nikoho ze Škodovky jsem nevymámil, kolik teda koní to auto má v momentě, kdy na něj šlapu, kdy ho takzvaně tavím a kdy už pocitově nejede ani zdaleka tolik jako 300 koní. Nikdo mi to nebyl schopný říct. Je to něco, co se kontinuálně v průběhu toho času, jak se ta baterie ohřívá, jak se vlastně chrání proti přehřátí a jak se auto vybíjí, tak se to neustále mění. Proto mi to nikdo nebyl schopný říct. Každopádně nebojte se, že by v případě, že trošku na to RSO šlapete, nebo že už je vybitější, že by to bylo pomalý auto. Přestože ten udávaný výkon 300 koní tam v tu chvíli není, tak odhadem, pokud to porovnám právě s tím nejlepším zrychlením, co se nám povedlo, kdy baterie byla optimálně zahřátá a auto bylo plně nabitý, tak v momentě, kdy jsme natáčeli nějaký dynamický průjezdy hned první den s tím modrým autem a bylo odpoledne, už jsme ho v podstatě skoro celý vybili, zbývalo tam něco přes 20% baterky, nešetřil jsem ho, takže byla i hodně přehřátá, tak pocitově to stále byl výkon někde okolo ne 460 Nm a 300 koní, ale dejme tomu 400 Nm a takových 240, možná 250 koní. Prostě trošku míň, ale rozhodně se z toho nestane pomalé auto v momentě, kdy na něj šlapete. Takže tak. Tam máme baterku na nějakých 70%, jedu 50%, šlápnu, jedu 60%, 70%, 90%. To není pomalý auto přece. Už jsem v úvodu nakousl ten podvozek, který není sportovní. To ale neznamená, že by nefungoval. Jsem si jistý, že 99% případů všech cest těchto aut, které kdy budou vyrobeny, tak bude sloužit naprosto perfektně. To, že při ostré, razantní sportovní jízdě má svoje limity
Ano, jmenuje se to verze RS, ale pořád musíme brát, že to není Audi RS, ale je to prostě Škodovka RS. Pořád je to nějaký synonymum pro šťavnatější rodinný auto. Tak pro tyhle potřeby ten podvozek přesně stačí. Enyaq umí sežehlit neuvěřitelné množství zlomů, terénních vln, výmolů, děr a dokonce i štěrkových cest s ostrými dírami, výtluky, kdy nevěříte tomu, že máte 21-palcová kola, protože jenom na takovém obláčku plujete přes tu cestu. A nějaká rána, to už opravdu musí být díra, že si člověk řekne, tyjo, tam musím nechat kolo. Tak v tu chvíli to něco málo udělá, ale jinak absolutně ne. Při běžné, ale i klidně svižnější jízdě je navíc skvělá preciznost vedení stopy, ale i nezáludnost auta. Ať vjedete kam chcete, když si auto správně nabrzdíte a neletíte, fakt už nesmysl, aby těch 2255 kg už prostě nezatáčeli. Navíc je to hmotnost v podlaze, takže to zatáčí fakt hodně dlouho a míra přilnavosti je veliká. Tak v momentě, kdy to správně nabrzdíte, protože potom už je to jenom nedotáčivý, tak ten Enyaq zatočí, je přesnej, krásně se do té zatáčky složí a vás baví umisťovat ho po silnici i v zatočených horských serpentínách. Navíc verze RS, stisknete tlačítko SET, tak vám nabídne i možnost dát si systém ESP do režimu Sport. A v momentě, kdy potom letíte nějaký průsmyky, zatáčky, tak je i krásně cítit, že ta zadní část směřuje i trošku někam za zábavou. Rozhodně nečekejte nějaký drifty v kouři od pneumatik, ale lehce prdelkou si tohle auto hodit umí. Dá se ten podvozek nachytat na švestkách? Samozřejmě, když zrychlujete do prudkého kopce nebo jedete fakt už hranu, Enyaq na chviličku nechce zatáčet. Ale to je fakt extrém, který jsme schválně hledali, a to jen z důvodu, abychom vůbec věděli, kde je ten konec schopností Enyaqu RS. Schválně se podívejte, jak precizně funguje podvozek v momentě rychlého stlačení tlumičů. Ladný led a ještě ladnější dopad, bez jakéhokoliv dorazu nebo rány v interiéru. A hlavně bez dalšího houpání, které by snižovalo ovladatelnost auta. Tohle nastavení se povedlo. Dobrý den. Tak co, Martine, jak se vám líbí Enyaq Coupé? Hele, pochválíme to, ale na to, že sedím v RSu, tak teda výkon brzdové soustavy by mohl být trošku vyšší. Ano, vzadu jsou stále bubny a já chápu ty důvody, údržba, rekuperace, ty bubny tam mají mnohem větší smysl. Ale výkon brzdové soustavy jako takový je za mě, vzhledem na tu hmotnost, trošku nedostatečný. Na druhou stranu je dobrý, že člověk ví, s čím počítá, ví, že to nebrzdí nějak ultra moc, ale ten brzdový pedál je konzistentní. Mě tam nepromlouvá rekuperace versus klasická mechanika, hydraulika, a ačkoliv ten poměr mezi tím neustále plave, jak máte nabitou baterku, jak moc auto rekuperuje a tak dál, tak ten Enyaq to umí dobře vyřešit a ten pedál je furt stejný a to auto brzdí pořád stejně, i když teda fakt nemoc. Jdeme zkoušet dál! Pár technických údajů a něco málo o dobíjení. Zrychlení z 0 na 100 za 6,5 vteřiny. Ano, není to lightning fast, není to Tesla, ale ona ani nemá být. Člověk, když si kupuje Škodovku, tak něco málo očekává. Když si kupuje Škodovku RS, tak očekává něco málo trochu víc. Ale to auto nepotřebuje zrychlovat z 0 na 100 za 4 vteřiny, protože má krásný okamžitý reakce a vysokou pružnost. A ta vám při každodenním životě prostě stačí. Ta pružnost elektromobilu s výkonem maximálním píkovým, teda 300 koní, je na úrovni dřív opravdu rychlejch sportovních aut. A přesně o to vám v životě za volantem jde. Takže dobrý. Maximální rychlost 180 km za hodinu. Samozřejmě elektronicky omezená kvůli ochraně baterie. Hmotnost už jsme si zmiňovali. 2255 kg. A kapacita baterky? Maximálně využitelná kapacita baterie je 77 kWh. Když auto honíte, jezdíte opravdu výrazně dynamicky, tak to stoupne lehce přes 30 kWh na 100. Abyste se dostali na 35, 37, 38, už je to spíš na chocholouška, než na zdravý chování na silnici. A v momentě, kdy potom jedete normálně, tak spotřeba okamžitě začíná klesat ke 20 a v momentě, kdy se uklidníte, tak
klesá hluboko pod 20. Ekonomicky s tímhle autem budete jezdit klidně za 16 kWh na každých 100 km. To znamená, že reálně absolutně není problém sáhnout si na dojezd někde 350-400 km. A o něch udávaných 540, dobrý, možná je to hodně, ale těch 500, když budete jezdit plynule, normálně, a ano, nebude zima, nebudete si muset hodně topit a tak dál, tak nebude absolutně problém. V rámci nové aktualizace se zrychlilo také dobíjení. V nejčastějším okně 10 až 80% to umí verze RS za 36 minut. Běžný Enyaq s pohonem pouze zadních kol pak už za 29. To je dáno jinou baterií, která pochází od jiného dodavatele, aby Škodovka v momentě, kdy budou jakékoliv problémy s dodávkami, měla stále svého dodavatele. A délka nabíjení se samozřejmě softwarovými updaty bude postupem času zase měnit. Zbývá ještě probrat praktickou stránku věci. Díky tomu, že je to skleněná střecha, tak i když se vzadu poměrně výrazně svažuje, tak já se na zadní lavici vejdu a nad hlavou mi zbývá zhruba tak. Takže docela dobrý, měřím 187, myslím si, že hranice, kdy se tam ještě zmístíte relativně pohodlně, jsou ty 2 metry. No a co se týče tažného zařízení, tak to tady může být, ale je asi úplně jasné, myslím si každému, že tahat těžké a velké věci na kouli za elektromobilem ještě v současnosti vzhledem k dojezdu a spotřebě není úplně to pravé ořechové. Každopádně tohle auto uveze až 1400 kg na kouli, což vám nestačí na to, abyste tam vozili auto s plaťákem, ale stačí vám to třeba plně k tomu, abyste si za Enyaq zahákli rodinný karavan a vyrazili po republice na výlet. A v kempu samozřejmě elektřina je, takže jste v pohodě. Tak to je ona. Nejdražší a nejsilnější sériově vyráběná Škoda v historii. Ano, nenabídne sportovní svezení, jaké by si mnozí skalní fanoušci zřejmě přáli nebo by ho očekávali. Je ale potřeba pamatovat na to, že rodina modelů Škoda RS jsou především trošku šťavnatější, ale stále rodinná auta. A přesně takový Enyaq Coupé RS iV je. A špatně určitě nejezdí. Tady je hrozně rozmrzlá cesta. Králo. Ale hrozně. To auto jí přežehlí. Nedáš si, Martine? A to je sirup? Jo. Na kašel? Na kašel? Jo, přátelé, někdy bych taky chtěl být kameramanem, který ještě ke všemu, ten můj se má úplně skvěle, úplně nejlíp na světě, že jo? A my takhle přijedeme na tu prezentaci a já přemýšlím, co vám o tom budu říkat, aby to mělo hlavu a patu, aby to prostě dávalo smysl a něco jste se hlavně dozvěděli, aby to nebylo čtení z brožury, jako se setkáváme všichni s tím běžně. No a můj kameraman, tak to zajímá, sirup na kašel, nebo co to pije, má to 40 V, myslím, asi pohoda, no. A takový život taky někdo má. Ty vole, abych to tady vydržel, ty keci v tom. Takže bychom vám znova chtěli poděkovat za to, že jste se dívali, že jste vy ty keci vydrželi, nikdo vás u toho nenutil, že jste u toho nemuseli být nalitý samozřejmě. A pokud nás budete někdy v budoucnu chtít podpořit, tak se neváhejte připojit do naší komunity, kde už za 3 koruny denně na vás čeká soutěž. Do budoucna setkání s náma, vymýšlíme nějaký simulátory, něco takového, všechno je to ve vývoji, podobně jako elektromobilita, ale rozhodně se tam na vás nevykašlem. A budeme se těšit u dalšího videa. Tak čau.